Dobrý den, já vás vítám u prezentace mé semestrální práce z předmětu multimediální a grafické aplikace. Cílem bylo vytvořit nějaký dopravní prostředek, kterým bychom se chtěli dopravovat do školy, ať už reálný či nereálný. A já, jelikož jsem si vždycky přál létat, tak jsem chtěl udělat jetpack. K první části, k fotomontáži, jsem tedy použil různé fotografie, konkrétně mě ve vzduchu, prostředí, fakulty, jako pozadí a samotný originál těch trysek. Mou postavu jsem vyřízl, pozadí jsem trošku upravil a odstranil řetězy z tohoto můstku. Následně jsem taky nějak vyřízl ty trysky, celé to seskupil, trošku doobarvil a výsledkem vznikla tato krásná fotomontáž. Dokonce jsem tam přijal i kouř, jak si můžete všimnout. Další částí bylo vytvořit tento objekt vektorově. Zkoušel jsem to několika způsoby. Automaticky, ručně, pomocí překryvu a pak jsem zkoušel použít i umělou inteligenci, která to ze všeho udělá úplně nejlíp. A tak to jsou tedy výsledky. Nakonec jsme tom úkol byl modely vymodelovat. Nejdřív celé jsem to dělal v Blenderu, nejdřív jsem vymodeloval jednu trysku, skopíroval jsem to, demodeloval střed, přidal textury, přidal oheň a následně vyrenderoval a vznikl tento krásný render. Tímto vám děkuji za pozornost a brzy naslyšenou.